Takže čau, enduráci, motokrosáci, dámy a pánové, všechny vás vítám u nového videjka na kanálu Marabikes. Jak víte, už je to pravidlem, videjka na kanálu Marabikes lajkuj, odebíraj a sdílej hnedka při startu. Vítám vás na českém Erzbergu, jsme na jednom strašně tajném lomu, kde si dneska pojezdíme, dneska nebudu jezdit v lese, jsem tady s Maxem a s Mikešákem. Mám červený blatník, jak si můžete všimnout, díky ti, Lukine, za to, že jsi mi ten blatník vypůjčil. A díky moc borcovi v komentářích, který mi doporučil přípravek na spojkovou pumpu. A díky tomuhle borcovi mi už ta spojková pumpa drží. Je to kus masivu, je to od společnosti MotoS, vypadá to dobře. Zároveň díky Mikeši, že jsi mi to pomohl namontovat. A nezbývá nic jiného, než se tady dneska rozlídnout, pojezdit, dát si nějaký výjezdy. Možná zkusíme někde něco poskákat, uvidíme, co se tady dá najít. Každopádně konečně nádherně, konečně není mínus, hoši, není mínus, jsou asi 3 stupně, což je pecka, protože doteďka jsem jezdil furt na hrozně zmrzlých prostě podkladech v lese a tak dále. A dneska si to chci strašně užít, takže pojďte se mnou, jdeme jezdit, let's go. Takže začneme tady takovou rozehřejvačkou, ona je to fakt jako celkem zmrzlý ještě, smeká se to jako kráva. Ale se nedá nic dělat. Tady by se dalo odpálit. Tady by se to dalo odpálit. Jo. Dobře. Začnem tady od těch rozehřívat. Dobrý? Tak. Jako jsou to pěkný výjezdy. Dobře. Nice. Pěkně, borec, tyjo, pěkně. Takovej těžší už. Nevede tamhle nahoru. Oh fuck. Do prdele. Oh, fuj. Tak to se mi moc nepovedlo. Pěkně. Aspoň, že motorka tam skončila. Mě tady rozhodil tenhle šutr. Debilní. Tak a jsem tady, pěkně opravnej. Tyhle, tohle to je hoši, tenhle ten už je dost nechutnej teda. Ale potřebujeme se zlepšovat doši. Ať vás moje videjka baví. Takže nám nezapomeňte dát lajky, komentáře, ať mám trošku motivace. Hoši, ať mám trochu motivace. Teď si dáme tady. To je hodně kolmá zeď jako. Hmm.
Počkej, já si to natočím. Můžeš? Ale to je hoši tady rovný úplně, to je jako už hodně tohle. Ale tady klučina je šikovnej. Dobrý. Dobrý. Tak pojď mi ke šáku, narvej to tam. Dobré! Tady je takový výjezd, který se musí skočit. A pojď a podrž to. Dobře. Pecka. Ježiš, to je nádherně do prdele. Je krásně. Tadyhle. Ten se jenom musí tady taky podržet. Tak dávej! No, dobře. Dobře. Tak pojďte, hoši. Tak já jdu takhle semka, aby sluníčko šlo dobře. Epa. Oh fuck. Potřebuješ píchnout tady? Počkej, já to zkusím sám. Tak pojď. Se zahrabeš. Jedete někdo další? A pojď! Taky chceš pomoct, co? Ještě musíš. Tak pojď. Dobře. Tak, dáme si tady teď takový jeden dlouhej a za ním pak je ještě další. Takový dva. Nice. Yeah. Ježiš, tady to je peckový. Vidíš, tady oni mají skoky všude na kola. Tady taky všude. Bože, krásně. Jako nevím, no, tady možná, když to trošku tam dám matroše, tak by to pak šlo nějak takhle jako vyhoupnout. Kdybychom to zkusili tím korítkem. Možná, když to si jdem dolů, tak to pak ujedem i nahoru. To můžem zkusit, no. Sjet dolů. No, ty vole. Tak... No, ale tohle nevyhoupne. Ne?
A co tady? No tak tady dáme. Tak tady určitě dáme, jdem to pucnout. Ono se to nezdá, to nebere. Se to nezdá, viď? Vůbec to nechtělo brát a teď jsme si tady do toho pustili potůček. No jak se tam ponazí do toho písku. Jo. Asi to jdu zkusit, asi to jdu zkusit ještě. Jako šlo to, teď už to bylo lepší, ten kaňonek je fakt dobrý. Pojď, pojď, držo, držo, držo! A držo! Teď už to bylo dobrý. Mě baví, tyjo. Jestli by to náhodou nešlo někudy takhle, no. Takhle by to šlo. Skočit tady možná. Takhle bokem leda to skočit. Jenomže podle mě se to s tebou může strhnout. Se podívej, jak je to podmáčený, tady budou hrozný sračky. To je... Ale jako šlo by to o tuhle hranku, no? Ale pravda je, že ono tady jako nemáš tolik gazy. Jakože... Čekaj, já se chytnu motorky, můžu? Jakože... Šlo by to, vole. Takhle. No, podívám se na to. No, já neříkám, že to pojedu. Říkám, já neříkám, že to pojedu. To je asi na morál docela. Trošku, ono to spadne asi, no. Jako je to tady těžce do měkkýho, ale pošli to, no. No, nevím. Nevím, to bych chtěl si najet takhle, no. Tamhle to stejně zatáčí, jako... No. To bych chtěl tady takhle to nějak podržet, no, jako... Jenže vole, tady seš rád, že jedeš docela. No, nevím. No piče. Už jedu, kámo! Jako ono? Jako ty vole, teď jsem měl gazu na toto tam podpálit možná. Ale já se bojím, že se to se mnou prostě propadne, vole. No jasně, vole. Ach jo. Ale my kešáku tamhle ještě zajímavý kaňon, jdem ho prozkoumat. Tak jdem tady zkusit nějaký druhý kaňon, co jsme tady našli, já se na něj zkusím rozjet, až netuším, co tam je. To piči! Ten strom, vole. Ale ten půjde, ale je tam taky stěna. Pokus číslo 2. Ale dobrý. Ten by šel skočit i rovně. Tak já ti dám mobil.
Ty vole. Je dobrý. Kurva. Tak jdeme si dát teďkon ze spoda až nahoru. Tam to bude namrzlý jak chci. Ale to nevadí, tady všechny ty kopce jsou primárně jako o plynu. Potom se to dá. Dobře, jdeme ještě na další, tady takhle v rohu je jeden takový docela pěkný, co si pamatuju. Točíme se tady a rovnou ho jdeme poslat. A jdeme až nahoru. Nice. Je to tady dobrý. Jdeme najít další. Zkusíme si teď dát tady ten na přímáka. Tak jdeme na něj. Jdeme na něj. Hello. Musíme vyjet takhle napříč. Tak to bylo hodně ošmelený. Já ho jdu zkusit tady zarvat. Ne. Ty krása, dobrá stojka. Jdu si na druhý pokus. Ne. Zkus. Dobře. Ne. Jako dalo mi to zabrat, ale jsem tady. Tak pojď. A drží. Ono to vůbec nebere prostě tady, no. Ohoho. Zkusím ještě tady tu zeď. To vypadá jako docela hodně hustě. Jestli to půjde, tyjo.